Ahoj Mixiťáci, dnes tady mám vedle sebe Marťu. Marťa je v Mixit specialistkou na firemní dárky. Ahoj Marti. Ahoj Kristý, ano je to tak, máš pravdu. Takže pokud chcete obdarovat své klienty či zaměstnance něčím originálním, my si tady společně nastíníme, jak by taková zakázka mohla probíhat. Tak já mám první nejdůležitější dotaz. Jak tě mohou klienti kontaktovat? Takže moje kontaktní údaje jsou na webových stránkách, je tam e-mailová adresa i telefonní číslo a odkaz bude tady. Jaké informace budeš od klienta potřebovat? Tak určitě mě bude zajímat vybraný konkrétní produkt, tedy pokud klient ví, co by rád, jinak mu ráda doporučím. Dál mě bude zajímat počet kusů, termín dodání a zájem o brand. Tak počet kusů to je jasný, ale jsme tam nějak limitovaní? Nejsme limitovaní žádným počtem kusů, každá zakázka, každý klient je pro nás se svojí poptávkou prioritou, takže zpracujeme zakázku s 20 kusy, ale i s 1000 kusy. A z jakých produktů si klient může vybrat? Všechny naše produkty jsou vlastně na našich webových stránkách, jsou tam rozdělené podle kategorií a z těch klient může vybírat. A pokud by si náhodou nevěděl rady, nebyl by si jistý, tak já mu ráda poradím. A ty si, Marti, ještě zmínila zájem o brand. Co si pod tím mám představit? To je právě ta naše originalita. My totiž umíme ty naše tubusy personalizovat. Vyrobíme je podle vlastního grafického návrhu klienta a nebo umíme personalizaci formou vkladky do víčka. A teď se blíží Vánoce, takže chápu, že nejvíc poptávek máš na vánoční dárky, ale může se klient na tebe obrátit i při jiné příležitosti? Určitě můžu. Další příležitostí jsou třeba teambuildingy nebo výročí společnosti, ostatní svátky v průběhu roku, jako je Mezinárodní den žen nebo Velikonoce. A obrací se na nás nejenom firmy, ale třeba i mateřské školky nebo různé organizace, které aktuálně plánují mikulášskou nadílku nebo vánoční besídku pro děti a chtějí něco zdravého. A kvalitnějšího. Takže pokud chcete být letos také originální a vybrat nějaký speciální dárek od Mixit, neváhejte se na mě obrátit.